Čau. No, nemusíš co, mrholí a nahoře vypadá, že No, asi nebude houby vidět, no. To bude. Jdeme do mlhy. Já jsem stejně říkal, že to nebude číst. A jdou i děti. Ale to stačilo, že to bylo v kafe, už jsem to věděl. Přesně je vidět. Máme tady jednu. Děláš dokumentaci, co děláš? Takový radostnej. Jo, už tam nezvučil. Ahoj. Jo, čau. Tady drželi za ruku, tak jsem si říkal, že to je asi tak. Samá chlastačka, to jo. Podívej, vidíš, jak je? Jo, záchvěvy, mlha. Poslední zatáčka. Takže poškození se trestá. No. Hodně. Jo. Stopni to, pojď si nalej. Hele. Je to nás. Tak do něj! Tady jsou dva, šup tam, na sníh. A teď nestaneš, víš? Bude nějaká přes? Taky. Koho mám trefit? Tak, koulovačka. Takový hroudy. Takový hroudy. Já na to sedu. Tak ti udělám pepín. Už nás je polovina pomalu, se to rozprchlo. Teď ještě natočím teďka barán. Jste viděli vrku na stromě, nebo to... Pozor! Jezdíme levně! Na stranu! Pozor! Ahoj! Jim to jezdí! Ujčovna, jezdíme levně! A teď se sede do auta, nachcený jak brok. Nachcený jak brok. Kouže mu to tady, to bude pěkná cesta tedy do České Lípy. Asi se prej zastaví u Buřta prej, tam bude nějakého vyprošťovat. Je to tady. V pohodě. Prej v pohodě. Hele, prej v pohodě. Čau. Čau.